ahoj, já už asi půjdu. Dobře, až budeš mít čas, tak se zase zastav. Pokusím se o to. Ahoj. Oh, Kiaro, tebe bych tady teda opravdu nečekala. Co ty po mně pořád ještě chceš? Chtěla bych ti zase nějak zničit život. Myslím, že ty už jsi mi ho zničila až dost. A hlavně, k čemu ti to vůbec je? Kiaro, jsou to přece takový moje malý pomstičky za to, co jsi mi udělala. Co jsem ti udělala? To spíš, co jsi mi udělala ty. Rodiče tě měli přece vždycky radši. To je sprostá lež. Tebe přece měli vždycky nejradši. Když ses narodila, tak na mě úplně zapomněli. A 6 měsíců si pro mě existovala jenom ty. Tak jsem si řekla, že tě prostě odstraním. A to se mi taky povedlo. Ne, nepovedlo. Jenom protože nemám kde bydlet, tak to neznamená, že jsi mě zničila. Ale zničila jsem přece tvoji drahou část, tvé dítě. Já to vím moc dobře. Tak jsem si prostě řekla, že tě z toho domova normálně vyhodím. Všechny svý neúspěchy jsem házela na tebe. Vždyť já vím, že jste mě z toho domova vyhodili. Já jsem našeho tátu milovala. A on miloval zase mě. Ale pak tě vyhodili z domu. A zase začali myslet jenom na svoji prvorozenou. Na mě. Ty jsi všechno zničila. James je teďka v depresi. Já jsem v depresi. Logan, Rosie. A co teprve Jane? Vždyť tu čeká strašná budoucnost, pokud tohle bude muset všechno zažívat. Ty si opravdu myslíš, že bych z toho Jane nechala tak lehce vyváznout? Už mě nech být. Mám svých povinností až dost. Všechno je to na nic. Jane, kolikrát jsem ti říkala, že máš zůstat s Loganem, když jsem pryč. Vidím, že jsi smutná, tak jsem tě šla rozveselit. Už je ti líp? To víš, že ano. A před kým se pořád musím skrývat? Proč si pořád musím brát jenom s Rosalindou a nebýt s ostatními dětmi? Teď je to všechno složitý, Jane. Řeknu ti to, až budeš starší, jo? No tak dobře, no. Tak jdeme. Takže co ti tedy řekli? Řekli mi, že mi to řeknou, až budu větší. Doprčit, proč musíme být tak malí? Nic nám nechtí říct. Neboj se, Rosalindo, já si myslím, že nám to řeknou co nejdřív. Tím se právě nejsem moc jistá. Ale počkej, něco mě napadlo. Doufám, že to zase nebude jeden z tvých hloupých nápadů, jako je máš vždycky. Ne, dneska to bude něco speciálního. My totiž utečeme, jo. Ale to ne, vždyť Kiara mi říkala, že odsud nesmíme chodit. Ale no tak, bude to jenom na chvíli. Tak je ale jenom na chvíli. To je přeci jasný, tak pojď. Jo, počkej přece na mě. Oh, Kiara najednou nedává pozor.